Podnikatelská platforma Helas od roku 1997 podporuje, propojuje a oceňuje české podnikatele. Díky osobním rozhovorům a vnímáním různých situací, kterými firmy procházejí, přichází Helas s uceleným programem sdílení informací z biznesu, podnikání a rozvoje firm. Série vzdělávacích programů Akademie Bod zlomu pro podnikatele podá pomocnou ruku při řešení nejpalčivějších problémů českých podnikatelů, majitelů a jejich top manažerů. Myšlenka na pozadí této akademie je, jak ve své nejlepší formě a kondici mohou řídit svoji firmu a život za 5 let od této chvíle. Jak posunout sebe a své týmy, firmy a její výsledky dopředu. Dozvíte se to a mnohem více. Tématům se budou věnovat mimořádné osobnosti a specialisté. Srdečně vítáme paní Tamaru Šindelářovou, COO, Chief Operations Officer, partnera konzultační a vzdělávací společnosti Palatinum, členku expertního týmu Helas. Tamara si pro vás připravila téma, jak se vedou schůzky a meetingy, upravte si 20% své komunikace jinak, přijde úspěch na obchodních jednáních. Tamaro, jak na to? Cílem tohoto tréninku a jak na to je uvědomit si, že dneska, co děláte, děláte velmi pravděpodobně dobře, jinak byste tu svoji práci nedělali. Ale pokud se člověk chce rozvíjet a posouvat kupředu, tak je dobrý si uvědomit, co dělat jinak než dneska. To neznamená, že dneska to děláte špatně, nebo se to dá dělat líp, ale opravdu jinak, protože reagujete na to, co to prostředí kolem vás a dnešní doba potřebuje. A to je vlastně smyslem tohoto tréninku. Já jsem si připravila na slajdu pro vás cíle a obsah programu. Smyslem toho programu je, abyste vlastně pochopili, co je toto jinak. Co pro vás znamená těch 20%, aby vaše schůzky, meetingy a obchodní jednání byly mnohem efektivnější. Budeme se bavit o tom, co v dnešní době je jinak. Protože, co je důležité si říct, změny byly vždycky. A člověk se na ně naučil reagovat a přizpůsobovat se jim. A jedna z našich klíčových dovedností, jak být dlouhodobě úspěšný, je schopnost adaptace. Co je v dnešní době díky technologiím jinak je, že ty změny jsou, jako byly v minulosti, ale jsou jinak rychleji. Ta frekvence rychlosti změn je jiná. Tudíž jsou někteří z nás, našich kolegů, zákazníků, že ty změny prostě nedávají. A buď protože je nestíhají, anebo nechtějí. A díky přístupu k informacím, taky každý z nás je velmi rozdílný a velmi se rozdílně prezentujeme. Diverzita je totiž druhá klíčová věc. Když umíte řídit, tak můžete ty věci komunikovat a dělat jinak. Diverzita je něco, díky čemu my jako lidi dokážeme být konkurenceschopní. A to je to, když se naučíte mít schopnost adaptace a řídit rozdílnost lidí, tak se vlastně s každým naučíte komunikovat maličko jinak a ono to daleko víc seje. Právě to tam řešíme, co lidé potřebují od vás slyšet jinak, aby si odnesli to, co potřebujete vy, jak pomocí třeba interních meetingů a schůzek lidi v dnešní době motivovat. Bavíme se tam hodně o tom, že lidi se připravují na obsah, který na těch schůzkách chtějí říct. Obsah je velmi důležitý, ale taky v dnešní době je mnohem důležitější forma, jakým způsobem to říkáte. A o obsahu vyladit jeho derivát, něco jako výběr z bobulí, klíčové myšlenky. Jako kdybyste na prezentaci vaší firmy neměli 15 minut, ale měli jste minutu. To je jako derivát výtah z bobulí obsahu. A ještě to musíte říct zajímavou formou, ale pro ten protějšek, co potřebuje slyšet. Ne tak, jak je to zajímavý pro vás. A vlastně díky dnešní době jsou lidi mnohem citlivější na to, jakým způsobem to chtějí slyšet od vás. Takže vy si tím výrazně zvyšujete statistickou šanci na úspěch. Takže se tam bavíme o tricích a typech komunikaci, o úzkých místech při vedení a o doporučeních, co dělat, ať už na interním jednání nebo na obchodních schůzkách se zákazníky. Podnikatelská platforma Helas Budujeme hrdé Česko konstantně a vytrvale přináší podněty, příležitosti a inspiraci. Zapojte se, nechte se ocenit, využijte ucelený program a navažte nové vztahy.
klikněte na naší webovou stránku hnec, tedy www.hnec.cz.